Dobrý večer vám přeju, vážení klienti, kamarádi, kolegové a příznivci společnosti z Trunové kolejové dopravy. Já bych vám na začátku tohoto online webináře ukázal novou prezentaci, která vyšla asi před 14 dní a je zhruba tak asi na 3 minuty. Je tam samozřejmě ruské slovo, ale myslím si, že i obrázky vypovídají všechno. Teď a příště tuto prezentaci bychom udělali, to, což je příští týden, tak bychom ji udělali i s titulky. Takže si užijte necelé 3 minuty tohoto videa. K 2050 году в мире удвоится число автомобилей. Два раза больше пробок. Два раза больше выбросов в атмосферу. Два раза меньше природных ландшафтов. Еще никому не удавалось создать транспорт, способный решить эти проблемы, пока свой проект не предложил Skyway. Инновационный транспорт, который движется над землей по высокопрочным струнным рельсам. Стальные тросы внутри рельсов способны сделать эстакаду SkyWay до 3 раз прочнее обычных мостов. Прочная эстакада делает движение плавным и безопасным. Строительство почти не требует места на земле. Опоры струнного транспорта можно возвести в любой точке планеты. От жаркой пустыни до вечной мерзлоты. Электродвигатель SkyWay позволит сделать атмосферу чище. Чтобы обеспечить лучшее качество транспорта, на производстве SkyWay используют одни из самых современных технологий. Цифровая платформа 3D Experience и американское оборудование HAAS, которое применяет при строительстве самолетов и космических ракет. Создатель технологии, инженер Анатолий Юницкий, разрабатывал проект SkyWay более 40 лет. Он написал десятки научных работ, получил 2 гранта ООН и в 2016 году запустил производство струнного транспорта. С тех пор SkyWay представили на 19 международных выставках от Берлина до Сингапура. Достижения проекта обсуждают мировые СМИ от CNN до TV Tokyo. Новые разработки SkyWay каждый год демонстрируются в центре испытаний «Экотехнопарк». 5 типов трасс, 11 видов струнного транспорта и 1000 пассажиров в одном месте. Сегодня проект готовится к выходу на мировой рынок. В Объединенных Арабских Эмиратах реализуется один из самых амбициозных проектов. Инновационный центр SkyWay в Шарже. Трассы, лаборатории и инфраструктура линейного города. Центр SkyWay станет отправной точкой развития проекта на Ближнем Востоке. Благодаря краудфандингу в проект инвестировали сотни тысяч людей, для которых SkyWay — это больше, чем транспорт. Это безопасное будущее, реальные достижения и глобальные идеи. Вы тоже можете внести свой вклад в развитие перспективного и безопасного транспорта. Мы можем сделать мир лучше вместе. Tak, skončilo úžasné video prezentační, které používáme na setkání u nových klientů, používáme ho na konferencích a tady samozřejmě i na webinářích. No a jinak já jsem téměř tedy rozuměl, co se tam říkalo a jestli jste si všimli obrázku, tak tam bylo léto i zima a v podstatě v těchto klimatických podmínkách se naše moduly na strunové kolejové dopravě pohybují. Takže je to v rozmezí plus minus mezi 120 stupni Celsia. Tak já si tady vemu střelku. Ještě jednou bych vás požádal tedy, jestli je zvuk je dobrý, viditelnost taky správná, stěrače fungují, tak jestli tady koukám, že nějaké slova tady se ozývají 2x, nebo jestli má ozvěna je nějaká 2x, tak jestli ještě jednou, aby tedy ten přímý přenos byl v pořádku i ze záznamu.
jestli vás můžu poprosit o tu zpětnou vazbu. Jestli to tak je možné a vrhneme se na prezentaci. Výborný, tak jo. Děkuji, tak děkuji za zpětnou vazbu, fajn. Tak, na tom prvním slajdu je jak v anglickém jazyce, tak i v ruském jazyce, tak samozřejmě v českém, že budoucnost startuje nyní. Ano, je to tak pro každého nového klienta, který si pustí ze záznamu tento webinář, tak pro něj to bude start právě teď, v tomto okamžiku. No a dovolte mi tedy, abych vás provedl technickou prezentací a seznámil vás s technikou, jak to funguje, jak to jezdí, jakou to má spotřebu, kdo to vymyslel, kdo je duší celé této dopravy a na konci se všichni můžete i podívat na to, jak mohu tuto dopravu podpořit ještě v těchto, řeknu, konečných dvou fázích. Ve 14. a 15. etapě bylo vydáno celkem 15 etap a my jsme ve 14. etapě. Tímto mě dovolte a tak se mi to tady rozhodilo, takže se omlouvám. Neskontroloval jsem si na prezentaci, to bylo v pořádku, ale tady se mi to tedy ty písmenka rozhodily. Takže mé jméno je Rudolf Weigl. Od roku 1993 do roku 2016 jsem zastupoval funkci projektový manažer ve Škoda Auto. V květnu 2016 jsem se stal investorem Skyward Community a tento datum, jak tady vidíte, tak jsem se stal v partnerském programu Top Expertem a pro Českou republiku jsem zde zástupcem v rámci konferencí, webinářů a samozřejmě i dalších eventuálních schůzek, které mohou nastat. Tady bych vám chtěl přiblížit jeden starý obal, který se používal na cukrovinkách v roce 1914 v Moskvě, kde se balily ty sladkosti. A tady už v roce 1914 malíř pod jménem Einem zvýraznil nebo zviditelnil Moskvu o 200 let později. Tady samozřejmě i ta doba 1914 tomu napovídá, že jsou tady ty starší vozidla, kolejová vozidla tady jsou. A tady někde nahoře, možná tady jsou výtahové šachty a tady je stanice právě na tyto nadzemní dopravní transporty, které tady vidíte. Takže si vemte, že v roce 1914 už někdo měl vizi, někdo měl myšlenku a to dal do takhle úžasného obrázku. Tady bych, jestli byste se mohli upoutat pozornost na tento nadzemní dopravní transport, který vám na dalších slajdech ukážu a je velmi, ale velmi podobný. No a jinak sami vidíte, jak ta doprava tady vypadá. Cyklisti, tady někdo asi zřejmě padá pod kola. Tady je čekající chumel lidí zřejmě na tramvaj. Jinak i tady ty letecké moduly, které tady jsou, tak sami vidíte i v té vzdálenosti, tady je vzducholoď. No a taky někdo nakreslil, že jo, tu vzducholoď a najednou se vznesla v té realitě. Někdo ji naplnil heliem a ona se vznesla nad zem. Takže tady máme, řeknu,
propletenou dopravu jak současnosti v té době 1914 a samozřejmě dopravu budoucnosti. Na dalším obrázku klikám, ale zatím se nic neděje, tak věřím, že se překlacne. A, výborně. No a tady máme úryvek z filmu, který šel tuším někdy kolem roku 2000. No a tady sami vidíte, že i tady nějaký scénárista, který tento film natočil, tak už se tady nechal unést nějakou vzdušnou dopravou, která se pohybuje na těchto kolejových strunách. Jo, a je to, říkám, tuším, že je to rok 2000, takže máme 20 let a máme zde už tuto dopravu v realitě. No a jak byste si přáli, kdyby jsme došli do takovéto situace? Já musím říct, že určitě budu dělat všechno pro to, abych do této situace nedošel a samozřejmě i všichni ostatní, kteří teď v tuto chvíli, řeknu, jsme v té realitě, teď a tady, tak uvědomit si, že výstavba silnic, dálnic, železnic jenom ubírá to životní prostředí a samozřejmě i ten kyslík nám ubírá v tu chvíli. Jinak tady ten obrázek je z hlavní silnice v Brně. Já jsem si ho sem s dovolením přidal, ale sami vidíte, jak i tady v českých zemích, a to nejen Brno, Praha, možná i ještě dál, se budeme potkávat stále častěji a častěji. A samozřejmě je na nás, jestli budeme zodpovědní a budeme mít tu odvahu na to něco změnit tady v té České republice, ale jelikož tento projekt je globální, tak můžeme to změnit i celosvětově. Já sám jsem zažil i tuto dopravu, protože jsem v rámci, řeknu, bývalého zaměstnání, tak jsem byl na 3 měsíce v Indii. Možná tento obrázek je odjinut, ale vypadalo to úplně stejně. To znamená, všechno je přeplněné. Lidé se opravdu pohybují na hranici bezpečnosti a i na těch vlacích, tak to je mazec. Samozřejmě to, co se děje v Indii. A samozřejmě nad tím, kdo tam nechá ten život na těch kolejích, tak to je úplně na běžným denním pořádku a dá se říct, že je to taková úplně, jak bych to řekl, no, sportovní disciplína, jako tam. Jo, takže jenom jde o to, jestli něco pro tu zemi tady můžeme udělat. A tady máme příležitost. I námořní doky. Tady sami vidíte ty obrovské kontejnerové plochy, které tady, dejme tomu, třeba je ve 4 patrech, možná někde bude v 7, v 8 patrech, kde se překládají v těchto námořních docích právě ty kontejnery. A ta naše doprava má pro toto řešení. Tady vidíte, kolik lodí tady čeká na to přeskladnění těchto kontejnerových skladů zboží, které musí cestovat z bodu A do bodu B. No a co teď v tuto chvíli my vidíme? Přetíženou dopravu, cesty, dálnice, spojovací silnice v hlavních městech. Jestli se mnou souhlasíte, určitě nedostatečná bezpečnost. Vždyť existují statistiky, co kde se událo,
kolik úmrtí na silnicích bylo a tak dále. Zároveň to, co produkují teď v současné době ta automobilová doprava, no tak je to znečišťování životního prostředí. Vysoká energetická spotřeba a věřte mi, že já sám nejsem, je to můj úhel pohledu, ale nejsem zastáncem toho, že ty autonomní vozy, které se dnes v každé automobilce vyvíjí, že mají nějakou budoucnost. Protože furt to auto se musí vyměnit z té silnice. To znamená, jestli ho odstraníme, tak ho odstraníme do nějakého místa, kde bude reznout, bude stát, bude na šrotiště a samozřejmě všechno tohle to stojí. Ale tu silnici nikam nerozšíříme, nikam neprodloužíme a vždycky to půjde na tu silnici. A už sami vidíme, že není místa. Co se týče klimatických změn nebo klimatických problémů, které mohou nastat. A víte, že nastávají. Samozřejmě my jsme tady v té české kotlině, nemáme tady písečné bouře. Máme tady ale samozřejmě už i ty řeky a i to už nás zasáhlo. Co se týče zimního provozu, není to úplně zas tak jako tady strašný, ale my můžeme pro tuto novou dopravu něco udělat. To, aby to nejezdilo po těch stávajících železnicích, ale aby to tedy, aby ta doprava byla umístěna někde jinde. To uvidíte na dalším slajdu. No a samozřejmě tady podemletá železnice. Tak to jsou všechno ty nebezpečné aspekty, které jsou technické. Ale co se týče zdraví, co se týče zvířat, jak ve vodě, tak v bažinách, tak v mořích, a co se týče samozřejmě i toho našeho zdraví, dýchání kyslíku, tak je to o tom, že tady máme tu příležitost, tu možnost i toto nějak napravit. No, kdybych žil dříve, věřím, že bych tuto gigantickou mašinu, úžasnou, bych určitě obdivoval. Tady samozřejmě vidíte i tu zeleň, ty stromy, které tady za tou lokomotivou jsou. Ale je to o tom, že ty technologie v 21. století dostávají úplně jiný směr a úplně jiný význam. A tato lokomotiva se, dejme tomu, pohybovala, nevím, 60, 70, 80 kilometrovou rychlostí. Samozřejmě spotřebovala obrovské množství vody a uhlí. Ale je to monument, je to historie a my ji teď můžeme přepsat ničím zásadním. Tady jsem si dovolil, obrázek jsem si stahnul, jak jsou v dnešní době železniční sítě po celé zeměkouli. Takže to černé jsou železniční traťové systémy, teď v tuto chvíli stávající. Vidíte Evropu? Co je tady? A tady v podstatě téměř nic, takže kam vlastně zasáhla ta, ono se tomu nějak říká, ta průmyslová revoluce před 100 lety. A tohleto všechno je samozřejmě výtvor té lidské civilizace za těch 100 let.
No a jak už jsem už předeslal, já v těch autonomních vozech vidím takovou, řeknu, je to můj úhel pohledu, je to můj názor, ale to řešení, bych řekl, by se dalo řešit úplně jiným způsobem. Protože něco na ten svět v tuto chvíli přichází. Ale co se týče vlastně i tohohle toho, pokud se, řeknu, budou opravdu automobilky, půjdou do toho popředí s těmi elektromobily, tak ale tady to se bude obrovsky, ale obrovsky muset nějak zvýšit. Protože ta výroba elektrické energie do těchto sítí, do těchto sloupů, tak se samozřejmě zvyšuje a zvyšuje a zvyšuje. Ale samozřejmě toto potřebuje uhlí, toto potřebuje plyn, tato továrna potřebuje třeba i ten petrolej, anebo atomový pohon. Chceme to? Chceme tohleto? Víme přece, jaké jsou v tomto úskalí už teď v dnešní době. I co se týče těch novodobých dopravních transportů, tak tady je monorail. Sami vidíte, na čem je to postavené a kolik je tady spotřebováno materiálu. Tady určitě je zpětná trať na druhá kolej proti ten protisměr. A tady vidíte vlastně výstavbu tohoto betonového mostu, ale sami vidíte, kudy prochází a co se pod tím muselo vykutat, zrušit, pořezat. Ta fauna a flora, která tady je, tak tomu samozřejmě musela, tomuto pokroku v těch historickém čase, tak musela ustoupit. A teď jsem na tom obrázku. Tak jak vám připadá tato doprava, současná doprava, která je v Německu, je na takovýchto železných pylonech? A ten obrázek hned na začátku, v roce 1914, to byl ten druhý obrázek, jak jsem vám říkal, zapamatujte si tento obrázek této dopravy. A tady je vlastně ta skutečnost. Možná tato doprava existuje 10 nebo 20 let v tom Německu, ale ten skok vlastně z 1914, kde tady někdo vymyslel tuhle tu nadzemní dopravu, děkuji, tak více než 25 let. No, tak si vente 1914, to jsou hned rychlé počty. A 2020 minus, takže to je 1995. 25 let zpátky, no takže to máme 1480, no tak plus minus kolem 80 let a najednou v Německu se objevil tento nadzemní transport. A někdo ho nakreslil v roce 1914. Tohle je čínský závěsný systém. Nedokážu vám teď říci, v jakém městě, ale zase sami vidíte ten podpůrný systém, který tady je v tomhle tom, toho materiálu, který je tady použit. No a existují samozřejmě i zubačky, takzvané, které se používají do strmých kopců. I to má nějakou svoji historii. Lanovky. Nekonečné lano, ale toto lano, tuším, že má životnost 10 let a pak musí projít velmi, velmi pečlivou bezpečnostní kontrolou. Samozřejmě je to přeprava lidí. Tady taky to je přeprava lidí. A je to do strmého kopce. Tady máme ten lanový systém, lanovkový systém. Dle mého je na. Teď já sám jsem takovouto lanovkou se dopravoval, protože
jsem byl také v rámci teda mého bývalého zaměstnání, tak jsem byl v Rusku, v Nižním Novgorodu. A tam v roce 2010 francouzská firma postavila 4-kilometrový lanovkový systém. Tuším, že se pohybuje asi něco kolem 8 kilometrů za hodinu a přepraví něco kolem 3 000 cestujících asi za hodinu. To ten náš systém, který vám teď ukážu, tak je 10x, možná vícekrát rychlejší. A jsme u něj. Revoluční inovativní dopravní systém 21. století. Tento systém opravdu zásadně mění obor v dopravních systémech. Sami vidíte, že na této jednoduché pevné estakádě jedou dva systémy. Samozřejmě tyto estakády mohou být vedle sebe. Tady máte postavenou další trať. Sami vidíte tu lehkost těchto podpěrných sloupů, který tento systém drží na té druhé úrovni, nad zemí. A tady může být využita městská doprava a tady nahoře, kde už vlastně v dnešní době už i existuje vysokorychlostní doprava, tak tady může se pohybovat několikanásobnou rychlostí tento dopravní modul. A mezi těmito, řeknu, nákladními moduly může být klidně umístěn i tato meziměstská doprava. Ale tento pohyb, to vám řeknu později, je mnohonásobně rychlejší a tady předstívá v podstatě dálniční dopravu, nákladní dálniční dopravu, tou rychlostí. To znamená, co? Ta doba se zrychluje, všechno se zrychluje. Měli jsme telegramy, psali jsme, cvakali jsme na to Morzeovkou, že tatínek přijede zítra pozítří a máme tady mobilní telefony. Měli jsme tady analogový telefon. Je, já ho tady mám. Ne, jsem si ho nepřipravil. Mám ho tady pro hraní pro mé vnoučata. A takhle na to budou koukat, že to má ještě od toho nějakou tu svinovací, rulovací šňůru. Takže tady máme před váma teď v tuto chvíli je inovativní doprava, která mění ten dopravní systém. Tohle to jsou reálné obrázky. A tento dopravní modul pod jménem Unibike je dvoumístní, může být možná 3 až 4 místní podle úpravy interiéru. Tak byl prvně představen v roce 2016 na InnoTransu. A to byla pro nás největší veřejná prezentace vlastně dvou systémů, dvou modulů. Ten druhý modul vám ukážu na dalších obrázcích, ale toto jsou reálné obrázky. Tento systém existuje, tento systém funguje. Tímto systémem jsme se svezli už v roce 2018. A tady sice je trochu dál, jakoby vidět. Ale to je ten 16-místní unibus, který byl právě představen v Německu na tom prvním InnoTransu v roce 2016. No a teď si vemte, že my jsme strunová kolejová doprava. Tady jsou použité taky struny napínací, ale několikanásobně silní, a protože musí držet několikanásobnou tíhu. No a porovnání tohoto mostového systému, samozřejmě pohybující se vozidla na této silnici, na tomto mostu, ale někde tady může být nějaký parkovací dům. Tady ten most nemusí být,
A bude tady postavena tato nová doprava. Ale tady to vozidlo se musí pohybovat 60 km rychlostí, 50, pardon, ve městě, 50 km rychlostí. Ale tyto moduly se pohybují jednou tolik. A to jsou ty meziměstské. Opět reálný obrázek unikáru pro 8 osob. A sami vidíte ten traťový systém, na jaké šíři se může pohybovat. Tady, kdybyste si dali, tak dobře, mám tady knížku, tak tohleto je v podstatě ten kolejový systém. A uvnitř tohoto kolejového systému jsou předpjaté struny, které jsou v určitých desítkách kilometrech, tak jsou takzvané jakoby kotevní podpěry. Do toho v těch kotevních podpěrách tak se vlastně ty struny nastrkají, předepnou se, zůstanou předpjaté a speciálním plnivem se vlastně vyleje celá ta kolejnice, která brání korodování a tlumí hluk. A to je realita. Tady sami vidíte, že to je reálné foto. To je právě o té realitě. No a tady, jak jsem se vám zmínil v předešlých slajdech, že máme už i tu vysokorychlostní dráhu, což pan generální konstruktér právě v roce 2016 prohlásil, že za 2 roky já vám tady na Inotransu v Berlíně v roce 2018, tak vám ukážu vysokorychlostní dráhu. A tak se i stalo. Německý management, který viděl tento modul, tak svolali veškeré, řeknu, obecenstvo, které tam v tu chvíli bylo, a říkali, pojďte se podívat. Rusové přivezli raketu. My jsme tomu začali říkat delfín. A to je ta realita. Tady a na dalším slajdu vám ukážu, jakou rychlostí se tento modul bude pohybovat. A už teď v dnešní době má určité certifikační kroky, takže se splňují nadále k tomu, aby se určitě ano, bych jenom tak jako odbočil tedy na tuto otázku, určitě bude možnost to vidět naživo a samozřejmě už je i ta možnost se s tím i svést. Jak jsem tady už se zmínil, v roce 2018 se první vlastně cestující, jako my, jako investoři, tak jsme se mohli svíst určitými moduly a v roce 2019 už jsme se v podstatě svezli všichni a dá se říct, že i možná i někteří dvakrát, i třikrát, protože nejdřív byly speciální jízdenky a dokovat ta jízdenka nebyla úplně procvaknutá, tak jsme si mohli vystřídat ty různé moduly. A pak, když už to bylo procvakané, tak v podstatě byly volné jízdy a musím říct, že největší zájem právě byl na té 14 výškové dopravě toho unikáru. To je ta pružná doprava. Jo, tak na tom to bylo v podstatě v největší pernamenci. Tento systém Univind je dvoumístný a mohl by být využit v lyžařských oblastech. Jsou, řeknu, nějaké informace o tom, že se tento systém, že by i tento systém mohl, řeknu, být tady v Evropě. Ale nechme tomu ten volný průběh, protože všechno přijde v ten správný čas.
Máme tady nákladní dopravu. A tady nahoře je nekonečný pás. A musím říct, že moje Dáša, která je i partnerem této společnosti a aktivním partnerem, tak tento nekonečný pás má životnost 25 let oproti stávajícímu pásovému nějakému nákladnímu v transportu nebo dopravníku, který je něco kolem 2 nebo 5 let. Takže si vemte ty náklady na ten provoz. Jaká tam je ta garance, jaká tam je ta záruka. No a tady jsme opět v našem parku, v ekotechnoparku. Tak já si tady opět musím vzít tu střelku. Jsem tam zajel úplně za ten obrázek. No a tady máme 48 místní unibus a sami vidíte, že to je dvoukolejný. Jede na té pevné estakádě. Tady právě to je ta kotevní podpěra, to je ta budova. Zároveň samozřejmě může fungovat jako IT systém, plně automatizovaný. Jinak všechny moduly, které tady vidíte, a ještě dále, tak jsou zcela autonomní. Bez ovládání řidiče. To je ta novodobá technologie. No a tady je ta červená šipka, protože na dalším slajdu já vám to ukážu, proč tam ta červená šipka je, tak tam vlastně nad ním se pohybuje ta vysokorychlostní doprava. Tato budova je v tom ekotechnoparku, je to 60 km od Minsku v městečku Marina Gorka. A musím říct, že tato budova je úplně nádherně vybavená, nejen tou historií generálního konstruktéra, ale samozřejmě i dalšími doplňky právě tohoto vývoje, této technologie. Tohle už je fotomontáž a sami vidíte, že ty sloupy mohou být umístěny i nad tím, i nad tou mořskou hladinou. Mohou přepravovat jakýkoliv materiál, ať už to bude sypký nebo ty kontejnery, protože tyto kontejnery tady na druhé straně vlevo, tak ty samozřejmě se mohou pohybovat jak nad těmi stávajícími dopravními systémy, tak i samozřejmě opět taky nad tím mořem. No a tady je už spotřeba. Ten druhý modul pod jménem Unibus právě, byl představen v roce 2016 právě na té největší železniční výstavě v Berlíně, tak to je tento modul. Takže první byl ten Unibike, tohle je ten Unibus. No a teď si vemte, že se pohybuje 100 km rychlostí, konstantní rychlostí se může pohybovat, rychlostí 100 km za hodinu, je tam 14 osob a teď v jakémkoliv přepočtu adekvátního paliva, to znamená, je tady ta kapka, ale my jedeme na ten elektrický proud, jsme absolutně energeticky soběstační, protože používáme speciální motorový kolo, který jsou tady nahoře umístěny. Tak teď si vemte 14x 12. Kolik vám vychází? Tuším, že necelý 2 litry, nebo kolem 2 litrů. 2 litry pro 14 lidí 100 km rychlostí na 100 km. To my, když jedeme na prezentace, přednášky, jedeme 200 km, tak průměrná rychlost je tak kolem 60 až 70 km za hodinu. A je to 200 km. To znamená, že ta cesta nám trvá 4 hodiny. A teď 100 km osobní automobil
Můj teda, protože se větší rychlostí stejně nemůžu pohybovat, takže ta spotřeba je stejně, dá se říct, jakoby minimální, tak je něco kolem 5 a 5,5 litru. A tady jsme na 2 litrech pro 14 osob a ještě se pohybuje v té největší bezpečnostní formě. No a přicházíme na vysokorychlostní dráhu, dobře, raketa nebo delfín, kde koeficient odporu větru je 0,065. To nejrychlejší čtyřkolové auto sportovního typu má v té největší rychlosti, tak má odpor 0,13. To znamená, za tou desetinnou čárkou je už číslo, ale my tady máme ještě nulu. A tady ta doprava se bude pohybovat 500 km za hodinu. A teď si vemte na 100 km, 6 osob, 6x, dá se říct, 1 litr, dobře, 6 litrů, ale 500 km za hodinu na 100 km. Při 6 litrech a 6 lidech. To znamená, furt stále je těch 6 lidí je větší kapacita, než když my jedeme tím osobním vozem a ve dvou. Máme sice menší spotřebu, ale jsme tam za 4 hodiny a tady bychom tam byli 200 kilometrů za 30 minut. Když tak mi pomožte, našich 200 kilometrů, kam jezdíme na přednášky do Přerova, tak vlastně, jak rychle bychom tam byli. Vyplatí se tato doprava pro tu naši budoucnost, pro to cestování? No a máme tady porovnání. Tady je legenda dopravních systémů. Vidíte, že tady máme železnici, máme tady lodní dopravu, máme tady lanovky, magnetickou levitační, metro, letectví, monorailka, dopravní transporty nákladní a samozřejmě i tramvaje. A tato značka je pro naši kolejovou dopravu. No a teď si tady udělejte ten poměr. Investiční náklady, provozní náklady, spotřeba energie, co se týče nehodovosti a co se týče vlivu na životní prostředí. To jsou jenom vydané skutečnosti té reality, prostě dá se říct těch podmínek, které ta naše doprava má a splňuje. No a co se týče právě té dopravní kapacity, té rychlosti, no tak těch 6 osob nebo 14 osob, tak určitě kapacitně bude přepraveno mnohem, mnohem rychleji, než ta současná doprava, s kterou my teď v tuto chvíli využíváme. Jinak tady, prosím vás, jsou v tuto chvíli nová doména generálního konstruktéra, inženýra Anatolie Junického, tak tady na těchto stránkách se dozvíte absolutně, ale absolutně všechno. Je tam veškerá dokumentace, veškeré patenty, veškeré vynálezy, veškeré knihy tam jsou. Od roku, já nevím, jestli 1970, tak tam je legenda vlastně veškerých jeho nauk, veškerých jeho vědomostí, videa tam jsou, ještě mladého generálního konstruktéra. A tak co víc v podstatě pro ty klienty jim ukázat tuto webovou stránku a říct, podívej se, 40 let
se tady vyvíjí tato doprava. My jsme jí pomohli, protože pro nás má obrovský smysl, pro nás všechny. No a teď je tady ta realita. No a úplně stejný obrázek jste viděli na začátku, ale v červených písmenech. Co jsem říkal na začátku? Můžeme tou naší dopravou řešit to přetížení? Můžeme tou naší dopravou řešit i tu bezpečnost? Jak jsem vám uvedl, jezdíme na elektrický pohon. Jsme elektricky 100% soběstační. A ještě dá se říct, využíváme vlastně gravitaci, to znamená klasická fyzika. U toho je takzvaná akuperace, to znamená, že ten vůz, pokud jede na té pružné dopravě a jede vlastně tím volným pádem, tak se vlastně vytváří, nástavbavá elektrický proud a ten se ukládá do speciálních baterií v těch daných modulech. No ale my tu přebytečnou energii ještě můžeme vlastně poposunout dál, jako do externí sítě. No a co se týče vysoké energetické spotřeby, no tak to my nemáme. Ba naopak, my můžeme ještě rozdávat. No a kdo je duší celého toho projektu? Anatolij Eduardovič Junický, vynálezce, vizionář. Má více jak 150 patentů, vynálezů, a to v oblastech bioinženýrství, chemie, elektra, stavebních budov a samozřejmě i ty dopravní transporty. A jelikož držím na té druhé ruce, mám tam myš, tak bych ještě jmenoval další patenty v dalších oblastech. Tady je první zkouška v roce 2001, kousek od Moskvy, městečka Ozera, kde byla udělána a svařena, vykonstruována asi 800 metrů dlouhá trať. A vlastně z této zkoušky vyběhlo několik patentů. Na tomto vojenském vozidle jménem ZIL byl sestrojen speciální podvozek právě na tento test. No a fungovalo to. Sami vidíte, že generální konstruktér vlastně stojí pod tou dopravou. Možná vozidlo jede, možná stojí, nevím. Ale věří si. A i v dnešní době věří si. Tady vidíte ty budovy propojené tou strunovou kolejovou dopravou a to je samozřejmě ta další budoucnost pro naše děti. A samozřejmě vnoučata, tak ty to zasáhnou taky. Tady je prohlášení generálního konstruktéra, že vytváříme odvětví dopravy a infrastruktury, které nemá menší potenciál než odvětví letectví, železnice a automobilů. Já bych jenom v rámci toho letectví, kolik bylo zmařených životů při prvních leteckých testech. My jsme postavili park, který vám ukážu, ale nic takového se v té naší dopravě nedělo. Tady je to druhé představení na té největší železniční výstavě Inotrans Berlin 2018. To je reálné foto. A tento modul je, kdyby tento obrázek byl spojený a propojený, tak vlastně tento modul je tady před těmi lidmi nebo vedle těch lidí. A tady vidíte to prázdné místo. Tady stojí tři lidé, stojí na stupínku a tady je naše přeplněné místo
A to bylo po celou dobu 4 dnů. Samozřejmě každá firma musí splňovat mezinárodní normy. Dostat certifikát, licenci a je to v podstatě v rámci managementu, v rámci zdraví, v rámci provozu, v rámci logistiky, v rámci nákupu. A to všechno v podstatě naše firma teď tvoří. Tady na obrázku je manželka generálního konstruktéra Nadežda Kosarová, která zodpovídá vlastně za ten marketing, ten běh té obrovské gigantické společnosti, kterou my podporujeme. A tady je znovu, je tady doména generálního konstruktéra, takže tu si prosím opište, ofoťte si, print screen si udělejte a abyste věděli, kam jít pro té správné informace. No a samozřejmě naše firma má také ty administrativní budovy. Má už více jak 1000 zaměstnanců, logistiků, právníků, inženýrů, designérů, kreslířů, dělníků. Sami vidíte, jak musí být jak musí být kanceláře doplněny vlastně tím počítačovým systémem. Máme technologicko-výrobní budovy, v kterých se už v dnešních dnech vyrábějí, řeknu, první moduly a stroje na to, aby se mohly první reálné projekty, které jsou, řeknu, v tom očekávání, tak aby se mohly uspokojit traťovými systémy a zároveň i těmi jízdními systémy. Jak jsem vám slíbil, ukážu vám ten ekotechnopark. Tak to je to, co vzniklo ze zelené louky. Ale tady ta zelená louka nebyla, tady byla hlína. Tady v roce 2015 chodili v holinkách. Je to bývalý tankodrom. Takže se tam našly ještě zajímavé věci. Museli na to zavolat specialisty, když na to narazili, zahrabaný v zemi. A tady ten ekotechnopark už má 6 traťových systémů. Tady máme nákladní, tady je polopružný, vedle něj je, pardon, tady je pružný, vedle je polopružný, vedle je superlehká trať, to je ten Univind, který by mohl být využit na ty lyžařské centra. Vedle je ta, tady vidíte tu silnou, pevnou estakádu, to je, jak na ní jede ta vysokorychlostní doprava a zavěšený ten dvoukolejný unibus. No a vedle se teď v tuto chvíli už staví ta kontejnerová doprava, to znamená 6 traťových systémů. No a to je v podstatě byl první projekt, který se postavil na zelené louce. Jak říkám, nic tam nebylo, tankodrom. No a druhý projekt se staví teď ve Spojených arabských emirátech v městě Šarža. Dostavuje se tam tento ekodům, který bude zároveň sloužit jako showroom na prodej těch našich adresních projektů. Tady vidíte, že v té jedné části bude i funkční kontejnerová doprava. A tady není to moc vidět, ale tady je už, to uvidíte na dalším obrázku, tady je 400-metrová trať, na které se už teď v tuto chvíli testuje Unicar. VIP Unicar pro šejky. Samozřejmě takhle bude vypadat z té dálky celé to inovativní Skyway Centrum, které je takhle i pojmenované. Existuje na Google mapách. No a nějaký ten ředitel tohoto centra
tak se tam o nás v tuto dobu a v této situaci, tak se tam stará o ty další kroky výstavby. A jak jsem vám řekl, to jsou reálné obrázky právě z toho testování toho klimatického unikáru. Tohle je fotomontáž, no ale tak super obrázek, co za mě. Samozřejmě tady dole ty vozy, ta doprava v těch Emirátech je poněkud jiná, než že tady jsou ty dvě auta. Ale určitě se pohybují malou rychlostí, nebo prostě tou standardní, no ale nad nima se může pohybovat 120 až 150 km právě tyto unibusové moduly. Co máme, co splňuje ta naše doprava? Je inovativní, pohybuje se nad zemí, to znamená nikomu nevadíme, můžeme být postaveni kdekoliv, máme vysokou rychlost od 120 až do 500 km v hodině. Bezpečný, s tím jsem vás úplně tak zcela neseznámil, ale jinak má klasické bezpečnostní prvky, jako je hasicí přístroj, svinovací žebřík, protože je na tou zemí, nebo závěsné lano. Prostě jsou to klasické bezpečnostní systémy, které se používají jako u požárníků. Je účinný a ekonomický. To jsem vám ukázal. Třeba na té spotřebě. Jenom třeba na té spotřebě. Lehce integrovatelný. Na tom videu, úplně na začátku, případně si ho puste ještě jednou nebo dvakrát, tak tam je přesně, řeknu opravdu řečeno, a nebo se podívejte na originál YouTube video, kde to bude mít určitě české titulky, ale tam je úplně úžasně v podstatě vyprezentováno jako v těch 3 minutách téměř všechno. Vlastně, co jsme, co umíme a kam směřujeme. No a co se týče přátelství k životnímu, přátelský k životnímu prostředí, úplně jednoznačně. Jako naše podpěrné sloupy mohou být ve výšce až 100 metrů. To znamená, jak jsou vysoký brazilský stromy nebo prales. Já bych řekl, že se to bude pohybovat třeba do těch 100 metrů nebo méně. To znamená, ale my tam postavíme jenom, my nemusíme nic kácet. My potřebujeme, já nevím, 4x4 metry, postaví se sloup nahoru 100 metrů, tak je to ve své podstatě pomalu jako elektrický vedení, který máme všude. Samozřejmě, které bylo postaveno v rámci... No, je všude to elektrické vedení. No a jak jsem vám vlastně řekl, na té doméně generálního konstruktéra, tak se právě dočtete tady od tohoto roku 1978 vlastně jeho začínající úspěchy. Všechno, nákresy, dokumenty, povolení, testy, výzkumy, prostě všechno tam najdete na té stránce. To je stránka nabitá vědomostma. A teď si vemte, že někdo u toho vydrží 40 let, někdo z té celé planety mu dá tu důvěru a v roce 2015 vlastně začíná ta výstavba, to inženýrství. V roce 2014 začíná takzvané veřejné shromažďování investic v ruských zemích. V roce 2016 na konci listopadu už jsme spustili první unibike. V roce 2017 až 18 se spustil unibus, unikár a nákladní doprava. V demonstračně certifikačním parku Ekotechnopark v městečku Marina Gorka. Tam se všechno děje. No a
Jsme v roce 2019, byla představena vlastně tady už v vysokorychlostní doprava. No a tady se událo spousty, ale spousty věcí. To se nedá ani, dá se říct, novým klientům tak nějak jako ukazovat, vysvětlovat, argumentovat. Tohle. Ne, teď je tady tato doprava. Teď je tady tato doprava. Tu, co tady za mnou vidíte. S tou se teď v tuto chvíli připravuje vejít na ten světový trh. A nechme to zase opět na to, že to bude v ten správný čas. V podstatě se to připravuje už letos 2020, to znamená ta implementace, ten vchod na ten veřejný trh, jako když už jsme všude vidět. Tisíce a tisíce videí, samozřejmě i od nás, od investorů, kteří se tím svezli. Ale musíme být opatrní. Samozřejmě jsme ještě ve fázi startupových etap, kde já jsem se připojil někde kolem 6., 7. etapy tady. No ale teď si vemte, co tady v podstatě uběhlo času, ale v tomto čase ti, kteří podpořili tady v roce 2014 tu vizi, tu myšlenku, tu iluzi, tak tady vlastně v té 7., 8., 9. etapě tak jim vlastně svítalo světlo na konci tunelu. Ono se něco děje, ono se něco staví, ono už to jede, tady jsme se svezli a teď máme poslední dvě etapy. To znamená, co? Máme dost málo času na to, abychom něco změnili. U sebe. Musíme začít u sebe. A naplňovat nějaké určité v podstatě planetární poselství. A to může být naším pozitivním posláním. Samozřejmě teď to ty naši kamarádi, ty blízcí, protože to je ta část nejtěžšího přesvědčování o tom, že já jsem něco udělal jinak a podpořil jsem tuto dopravu nějakou investiční částkou, respektive půjčkou. Ale ty děti moje to uvidí, ty moje vnoučata a já budu velmi, velmi na to pyšný, že jsem pro ně něco udělal. Už jenom z toho důvodu, že to má prostě smysl. Řekl bych, tady v tuto chvíli nejde o ty finance, nejde o ty peníze. Jde tady o tu myšlenku. O myšlenku podpořit něco správného a něco dobrého. No a to můžete prostřednictvím investičních balíků na splátky. Je kolem 50 druhů nebo 50 typů možností investování, vložení půjčky do tohoto inovativního transportu. A věřte mi, že ten vstup, to pozvání do toho projektu si může dovolit každý. Každý i v této době. Jsou tady obrovské prémiové nabídky. A jenom já dneska při telefonních asi dvou hovorech, tak jsem slyšel o této částce 25 tisíc dolarů. To je cca něco kolem asi milionu korun. Lidé existují, kteří mají to finanční zabezpečení, ale k čemu jim je teď v tuto chvíli třeba milion? Tady mají možnost vlastně zvýšit si tu bezpečnost v té budoucnosti. A jak jsem říkal, každý si to může dovolit, protože tady je startovací balíček, který je na 10 měsíců
A tu částku si můžete rozdělit cirka asi na 600 korun měsíčně. Samozřejmě toto jsou splátky. Ale věřte mi, že v těch splátkách se dá velmi, ale velmi krásně a libovolně dovýšit nebo zvážit vlastně to, co mohu si dovolit. Ano, dnešní situace je taková, jaká je, ale je to zabezpečení se na budoucnost. Pak existuje nějaký partnerský program, k tomu se dostanu později. Ale už to bude jenom malá chvilička. Ale samozřejmě tam máme určité výhody. Ano, jakoby pro mě, pro aktivního člena, tak tam mám určitou, řeknu určitou menší výhodu oproti tomu, než jsou partneři, kteří nejsou aktivní, nechtějí vlastně využívat těchto lepších slev. A tady je i ta možnost, i v dnešní době je vlastně tady ta možnost toho, jak při výdělku. Ale podporujete stále dobrou myšlenku, podporujete skutečně správnou a dobrou myšlenku, protože je pro nás, pro všechny. Jsme přece v jednotě, dýcháme stejný vzduch, máme možná rozdílné klimatické podmínky, ale proto vlastně nás třeba láká to cestování. No a teď si vemte, že tím cestováním tam můžete být až 10x rychleji. Je tady speciální balíček rok 2020, kde se získá poměrně zajímavá sleva. Ta sleva tady, to znamená v tom překladu diskont, je sleva, to znamená o kolikrát vy získáváte teď nižší slevu, než to bude ta nominální hodnota. A ta nominální hodnota je 1 dolar. Teď ta hodnota, kdybyste si propočítali něco děleno nebo něco krát, vlastně cenu počtem těchto podílů, tak dostanete cenu 0,02 nebo 0,3. To znamená, cena toho jednoho podílu je pod nominální hodnotou. Ale je to obrovská výhoda. No a jak to u nás funguje? Zcela jednoduše. Opravdu velmi, velmi jednoduše. Pardon. Na začátku jsme my jako investoři. Pak je naše komunita Skyward Community. To je v podstatě obchodní společnost. Obchodní společnost předává peníze technologicko-výrobnímu závodu Global Transport Investment a ta vlastně za ty investice dělá ten vývoj, výrobu, test, propagaci. A z toho vyběhnou právě z té montáže, tak z toho vyběhnou ty funkční modely. Velmi jednoduché. V podstatě tato společnost má nějaký kapitál, a o ten kapitál se dělí s investory. To znamená, o ten základní kapitál se dělí tato společnost s investory. A tento kapitál je zde, v této komunitě. No a my ho vlastně získáváme prostřednictvím konvertibilní smlouvy. Je to půjčka do této technologie, která vám bude zhodnocovat prodejem lístku, prodejem každého kilometru po celé planetě, bude vám zhodnocovat ty podíly
v tom kapitálu té společnosti. Kdo je komunita Skyward Community? Jsme oficiálním partnerem společnosti Skyway, jsme platformou veřejného shromažďování investic a díky které může kdokoliv investovat do tohoto rozvoje inovativní dopravy. Odkudkoliv a kdekoliv. Ve službě můžete investovat, co už jsem řekl, máme řídící panely, to znamená, vytvoří se vám takzvaný osobní kabinet, který je ve 24 jazycích. Jak jsem se zmínil, máte jak 50 možností investičních libovolných nabídek. Máme telefonní konzultace i pro Českou a Slovenskou republiku a více jak 20 způsobů, jak vaše investice, finance mohou plynout do této technologie. Co se týče i té spolupráce, máme efektivní nástroje tak, aby jsme to naučili každého. Odborné vzdělávání. To znamená, že kurzy, prostě, které pořádáme, pořádají se. Tato doba nám teda k těm kurzům a přímým kontaktům moc nespěje, ale všechno se dá vlastně dělat teď online. Máme už za těch 5 let, co vlastně fungujeme od roku 2014, někdy to bylo na konci, ale je to plus minus asi 5leté období funkčnosti naší společnosti Skyward Community, tak samozřejmě pomáhají i ty reprodukce, což jsou ty právě teď tento probíhající webinář online. To znamená, je to na vás. I na mě, koho pozvu na ten online webinář příští týden. Ke mně na moje sledování. Co se týče naší komunity, máme ten partnerský program a v tom partnerském programu je opravdu mnoho, mnoho, mnoho výhod. A je to možná to nejdůležitější, co tady v této komunitě je, tak je týmová práce, týmová spolupráce. Já si to bez ní neumím, nedovedu si to představit, protože každý v tom týmu umí něco. Samozřejmě zjistil jsem to dobou, vývojem, rozvojem mých vědomostí, že neobsáhnu všechno. Ale pokud se najde někdo, kdo má úžasnou intuici, práci, umí s IT systémy a další, prostě kdo je jedinečný v té své práci a vlastně ho to baví i v tu chvíli a vlastně využívá i ten svůj potenciál, tak to je ta nejlepší cesta v tom týmu. Doteď, já bych řekl, že už to je 500 000 investorů z více než 170 zemí světa, které do projektu zainvestovalo. No a teď tady před váma leží i vy, co to posloucháte a budete z toho záznamu, tak tady před váma leží příležitost, šance. Ale dokavať vy za tu kliku u dveří nevezmete a neotevřete ty dveře, tak nevíte, co za těmi dveřmi je. U mě to rozhodnutí bylo během 2 hodin. V květnu 2016, kdy já jsem se připojil do tohoto projektu, tak první hodinu mě to kolega zaprezentoval. 2. hodinu jsem využil pozvání do toho projektu a 2. den jsem investoval nemalou částku. Zrušil jsem penzijní fond a šel jsem za to koupit ojetou Fabii. Plus minus je to kolem 100 000. Takže to bylo moje rozhodnutí.
Ve chvíli, kdy přišla příležitost, já jsem se rozhodl jinak. Protože tady byla vidina té budoucnosti. A to, že teď tady před váma sedím, prezentuji, dělám webináře, děláme konference společné, máme týmové sezení, kurzy, vzdělávání, tak to je ten vývoj, protože mě ta technologie obrovsky oslovila. Protože v ní vidím ten potenciál, tu perspektivu, ten progres, obrovský progres. To, co se za 4 roky stalo, to se nestává v žádné automobilce, v žádném automobilovém průmyslu. V čem spočívá vaše výhoda z vložených investic? Vaše podíly ve světové nadnárodní korporaci jsou s možností se dělit o zisk s naší kapitálovou společností. V podstatě máte zajištěné už teď dividendy. V případě úspěšné realizace projektu budete moci získat dividendy a samozřejmě bude to podle množství podílů, které v tu chvíli budete vlastnit. Výkup akcí může být, už proběhl v roce 2018, protože ti, kteří podpořili projekt v nejrizikovějším období, to znamená 2014-15, tak vlastně dostali 10násobek zhodnocených svých investic. Ovšem, samozřejmě, bylo to za určitých a přesných podmínek od mateřské společnosti. To znamená, prodávali se určité části těch svých podílů. Samozřejmě je to dědictví. Získáváte majetek. To je tak, jako máte dům, prostě máte majetek. Tady máte podíly versus akcie. Prodej akcí může nastat. Může nastat v interní nabídce, může nastat v předprodeji před vstupem na kapitálový trh a samozřejmě pak bude i ta příležitost odkupu nebo prodej akcí na kapitálovém trhu. Uvidíme, co s tím kapitálovým trhem se bude dít. No a toto my připravujeme pro budoucnost našim dětem. Oni určitě, věřím tomu, že oni sem budou cestovat, že budou takovéto inteligentní města, budou vystavěná na mořských šelfích, na pobřeží. A bude to ten lepší život, jejich lepší život. Ale my jsme proto něco museli udělat na začátku. My jsme museli zapřemýšlet, že toto má nějaký smysl. No a v podstatě jsme na konci. Já bych vám touto cestou chtěl mnohokrát poděkovat, že jste tady vydrželi tu hodinu 20 o tom při tom mém povídání. Samozřejmě velmi rád bych, kdyby jste mi dali zpětnou vazbu, jak se vám to líbilo. Zatím ještě webinář je online a je zapnutý. Takže je samozřejmě na vás, jestli vezmete tu odvahu a napíšete, jaký z toho máte pocit z tohoto webináře. A ještě tady bych vám tady ukázal vlastně telefonní číslo a moji gmailovou adresu. Ale samozřejmě se můžeme propojit na jakékoliv sociální síti, ať už je to Facebook, Instagram. A jsem samozřejmě plně k dispozici na další otázky. Teď, zítra, pozítří, anebo příští týden na dalším webináři. Já vám moc děkuji za zpětnou odezvu. Děkuji vám za vaše texty, které mi tam píšete do toho chatu. Velmi si jich vážím a přeju vám tímto krásný a příjemný pohodový večer. A věřme v pozitivní budoucnost a buďme pozitivně naladění.
protože jenom to v podstatě posouvá i to ostatní kolem nás. Takže vám moc děkuju a jinak tak, jak se vlastně i ta naše společnost nebo generální konstruktér, jak se loučí, tak já to teda řeknu v ruštině. Stroj Skyway, spásaj planetu. Já vám moc děkuji a končím toto vysílání. Mějte se. Naschledanou.